Vítejte ve Fruit Haven, což je ekovesnice v Ekvádoru. Fruit Haven vlastně znamená ovocné útočiště. A ovocné útočiště je to především pro lidi jako jsem já, pro lidi, kteří milují ovoce a hledají místo, kde by vlastně mohli žít tady ten svůj ovocný život nebo ten životní styl někde v teple, u zdroje toho kvalitního tropického ovoce, které nám roste takhle někde u hlavy nebo všude kolem nás. A je to přirozené, že svítí sluníčko, a že během roku roste ovoce a nemáme vlastně nouzi o to získat tu potravu. Fruit Haven je odlišná od ostatních míst tím, že skupují tady v pralese pozemky a už mají něco přes 200 hektarů pozemků, což je tak velký prostor, že já osobně bych se ho nedokázal představit, kdybych to neviděl. Tyto pozemky potom nabízí lidem jako jsem já, nebo jako jste vy, lidem, kteří by měli zájem se přestěhovat takhle někam do tropů, do Ekvádoru nebo někam jinam, a za rozumnou cenu. A to, na čem se tady vlastně skládají, tak je hlavně to, že zakladatel Fruit Haven, Petr, tady vlastně pomáhá i lidem s tou výstavbou. Takže se propojil s místníma lidma, co tady s původníma obyvatelema. Ty potom pomáhají lidem stavit jejich domy, anebo se starat o jejich zahrádku. Pomáhají jim s pěstováním ovocného lesa, se sázením a tak dále. Ale je to vlastně na nás. Pokud to zvládáme sami si postavit svůj vlastní dům, nebo si vysázet takový ovocný les, tak hurá do toho. Ale máme tady tu možnost vlastně toho zázemí, kdy už tady vzniká jedna budova za druhou. Lidé sem přijíždějí a už se to vlastně rozvíjí, už se expanduje ta ekovesnice. A tím pádem už je to tady v zajetých kolejích. A nemusíme nic vymýšlet znova, nemusíme vlastně nakupovat nějakou těžkou techniku, nemusíme nakupovat nějakou obyčejnou techniku. A vlastně si to můžeme poučit třeba tady jenom z komoditního workshopu, z komoditní dílny. Můžou nám pomoct ty místní lidé s tou prací, nebo nám může pomoct třeba Petr s nějakým, nebo někdo další z vesnice s návrhem zahrady nebo prostoru, kde bydlíme, jak bychom chtěli vybydlet, jaký bychom chtěli dům, jaký materiál je třeba nejlepší nebo nejvhodnější tedy do toho místa na základě jejich zkušeností. Třeba těch 6 nebo 7 let, co už tady jsou. Já jsem tady v ekovesnici strávil jenom asi 12 dnů, ale myslím si, že jsem našel to, co jsem hledal, a to, jak se tady vlastně některé lidé fungují, co dělají, jak to tady vypadá a jak by to vypadalo, kdyby si tady koupil pozemek a chtěl si začít stavět svůj ráj v deštném lese. A jestli vlastně to je se mnou v souladu, to, co tady dělají, že nejenom, že by vlastně skupovali pozemky v tom lese, aby si tam potom postavili dům, ale to převážně, aby udržovali vlastně, nebo aby se někdo staral o ten deštný les, aby ho někdo vlastnil a tím pádem ho nemůže skoupit někdo třeba s dobytkem, že by ho vykáceli nebo vypálili a nechali ho pak tady jenom jako na pastvu pro dobytek, tak teď ty lidi, co se sem stěhují, tak se o ten prostor chtějí starat. Takže nechávat původní les, nebo původní les už tady vlastně není, už je to nějaký, už byl dříve vykácený, takže už je to druhogenerační. Takže spíš jde o to jako udržet to, ať se to neopakuje, tady ten cyklus toho, že ho zase vykácej a zase z toho udělej pastviny, protože spoustu pozemků tady vlastně i byla pastvina pro dobytek. A na určitém toho prostoru si zasadíme ten svůj ovocný les a určité prostory vlastně necháme přirozeně volně růst, aby jsme se zase napojili na ten původní deštný les, na ten prales, co tady dřív byl, který potom časem zanik a už není
ty stromy už nejsou tak mohutné, jako byly dřív, už jsou to nové stromy. A chce to nějaký čas tady to, než se to vlastně obnoví nebo navrátí do toho původního stavu. A tohle všechno se mi moc líbí, ale současně jsem našel to, že toto místo je opravdu vhodné pro ty, kteří by chtěli žít a mít svoje místo, svůj domov, svůj pozemek, který by vlastnili a měli by své soukromí. Takže i když nechceme třeba žít mezi v komunitě s ostatními, tak tohle je úplně skvělé místo, protože žití tady znamená, že si můžeme dělat podstatně, co chceme. Koupíme si ten svůj pozemek a staráme se o ten svůj pozemek. Pokud chceme, tak můžeme jít do komunitního centra, protože ty velké pozemky hektarové, desítky hektarové, jsou rozdělené na určité oblasti, jako Fruit Haven 1, 2, 3, 4 a každá ta oblast má nějaký komunitní centrum a je pod nějakou správou těch vlastníků, co vlastně skoupila ten pozemek. Je tak potom na nás, na těch lidech, co vlastní tady tu oblast, jak se to bude rozvíjet. Každý se stará vlastně o ten svůj současný nebo ten svůj pozemek, ale o ten celek máte taky vlastně to své slovo, co se tam bude dít. No a i když je to vlastně teda komunitní ekovesnice, tak mě tady chybilo víc to zapojení, to komunitní, to, že by všichni ty lidi se nějak více scházeli a diskutovali nějaké témata a věci. A cítil jsem, že je to tady spíš individualistické. Nebo je to takový, že tady žijou sousedi, kteří sdílejí spolu stejné hodnoty. Takže se mají rádi, navštěvují se, dělají pravidelně nějaké aktivity, ale je to spíš to spojení toho, že žijeme podobný životní styl, že máme rádi ovoce, že jsme se sem přestěhovali zdaleka z Ameriky, z Británie, z Ruska, abychom se konečně dostali na místo, ve které věříme, že kde bychom měli žít, které vlastně nám patří, někde v tropech. Já současně hledám větší takhle zapojení to komunitní. Sice jsme tady měli třeba komunitní jídla nebo nějaké aktivity, že jsme se šli projít, ale tyhle aktivity měly na starosti spíš lidi jako já, nějaký dobrovolníci nebo návštěvníci, co si tedy pronajímali jenom chatku. A nikoliv ty místní. Místní se starají o svůj vlastní pozemek a ty, co se sem navštěvují, tak vlastně si vytváří takovou svoji vlastní komunitu. A k tomu dobrovolnictví jsem zjistil, že tady nemají moc zavedené nějaký proces nebo jak by to mělo vlastně fungovat. Čekal jsem, že sem přijedu, řeknu, že chci dobrovolničit a někdo řekne dobře, tak tady to budeš dělat, že si mě nějak vezme pod křídla, ale je to takový, je to hodně volný. Je vlastně od nich cítit, že to není jejich úplně jejich priorita nebo to, co by je teď tady živilo. Takže je super, že sem chodí lidi pomoct třeba zasázet pár stromů nebo se učit o permakultuře, různě tady sekat rostliny, aby se vrátil do půdy, mulčovat tu půdu, která chátrá, mulčovat ty ovocné stromy. Takže něco se tady můžeme naučit, ale není to takové, že by nám někdo řekl, hele, dneska budeš dělat tady 4 hodiny tohle a zítra tohle. Protože v programu je tady vlastně, že dobrovolník by měl pracovat 20 hodin týdně, což je asi 4 hodiny denně. A je to teda skvělý pro lidi, kteří mají rádi flexibilitu, kteří mají rádi to, že si můžou dělat, co chtějí. Že si tady vlastně jenom pronajmou chatku a tam si budou žít a budou moc objevovat ten deštný les nebo sousedy, tak tady vlastně žijou, protože ty lidi, co tady žijou, tak jsou otevřený vlastně návštěvám a je to super, když k ním vždycky přijdeme a oni nám říkají vlastně tu jejich osobní zkušenost, jak začali s tím jejich domovem, jak začali
jak vlastně začali budovat tu jejich stavbu, jak přemýšleli a jak potom se začali starat o tu zahrádku. Co mají na zahrádce, co tam pěstují. Že pokud chceme jídlo v co nejkratší době, tak potřebujeme hlavně banány, papáj, nebo třeba nějakou zeleninu, rolíny, ty stromky, které vlastně plodí během roku nebo dvou. Ale my samozřejmě máme rádi i nějaké speciálnější ovoce, třeba jackfruit, durian, nebo tady strom, na kterém právě sedím. A takže se pak snažíme sázet, nebo lidi tady se snaží sázet ty takovýhle stromy. Ale tyto stromy už potom potřebují více času, třeba 5 až 10 let, než začnou plodit. Pokud byste se tady ocitli a chtěli byste žít z věcí ze země, z toho, co tady lokálně roste na zahrádce, tak byste měli štěstí převážně z banány. Banánově jsou tady ve Fruit Haven docela soběstační, ale s dalšíma věcma už to tak jednoduché není. Pokud chcete jíst něco jiného než banány, mít nějakou větší variaci, tak musíte chodit nakupovat do okolních měst a nebo si můžete jednou týdně objednávat tady přes dovoz ovoce a zeleniny. Pokud by teda někoho lákalo si koupit levný pozemek v zahraničí, v Ekvádoru, v deštném lese, kde máme i možnost si zalevno postavit dům a žít svůj vysněný sen bez tolika práce, protože jsou tady lidi, kteří to dělají a kteří nabízí vlastně tuhle službu nám pomoci vysázet se ten deštný les nebo postavit si ideální dům podle našich představ. Tak tohle je určitě místo pro vás. Je to místo, které spojuje lidi, kteří milují živou stravu, lidi, kteří milují ovoce. Chceme žít v souladu s přírodou. Žijeme v deštném lese, žijeme hodně na blízku té přírodě. Jsou kolem nás živočiši, různý brouci a nevadí nám to. Je to vlastně to, jak jsme si vybrali žít. A pokud to cítíte stejně, takovéhle hodnoty, a nevadí vám, že jsou tady lidi více individualistický, že jim záleží hlavně na tom si vybudovat ten svůj ráj a potom až se třeba setkat s kamarádama nebo s dalšíma, tak tohle je určitě místo pro vás a doporučuji vám ho navštívit. Tak se mějte krásně a zase někdy na viděnou. Ahoj.